Krásný dobrý večer, vážení posluchači, od mikrofonu ze studia Berlín Svobodného rádia vás zdraví jako tradiční pátek Zdeněk Chytra. Tak, než si tady začnu povídat s naším milým hostem, tak bych vám jen chtěl dát pár informací, protože dnešní host, kterým je herečka a zpěvačka Jana Hrušková, kterou tedy ve vysílání zdravím. Ahoj, Jani. Ahoj, ahoj, dobrý večer všichni. Tak Janička bude teďko na delší dobu můj, nebo na dlouhou dobu, můj poslední host, protože a poněvadž si to okolnosti a dění vyžadují. My se od příštího pátku, nebo respektive já se od příštího pátku začnu věnovat mediálně takzvané čtvrté průmyslové revoluci, neboli velkému resetu, protože už mi chodí zprávy, že proč tomu říkám velký restart, když je to reset. Ono je to v podstatě jedno a to samé, a někomu to vadí. Takže toto je téma, které nám objasní, co se děje, hlavně proč se to děje, a to, co zajímá úplně všechny, kam to směřuje, co nás čeká. Takže to jen na začátek, ale nyní už se začnu bavit tedy s naším milým hostem, s Janou Hruškovou. Jani, ještě jednou ahoj. Ahoj a já strašně moc děkuju za pozvání. Jo, já jsem taky rád. Já jsem si tě pozval totiž to ze dvou důvodů. Já se přiznám posluchačům, že jsem si na tebe tak vzpomněl. Za prvý, já jsem člověk, který se zabývá vážnými tématy a samozřejmě přináším většinou bohužel tedy negativní informace, takže jsem chtěl dneska to vlastně vysílání udělat v takovým trošku pozitivním duchu. No a za druhý protože ty si jednou pronesla takovou krásnou, pro mě v uvozovkách krásnou větu, památnou, a to, no, stejně to dopadne jednou tak, že všichni budeme stejně chudí. A teď narážím na ten velký restart, nebo velký reset. Vzpomeneš si ještě, při jaký příležitosti nebo kdy jsi tuhle tu větu pronesla? Já vůbec ne, já si ani nevzpomínám, protože já na spoustu svých krásných myšlenek už si nevzpomínám, protože ze mě to prostě, já jsem studna nápadů a těhle těch. Ale my všichni budeme sice chudí, ale ty bohatí budou naopak ještě chudší, ještě bohatší. Ještě bohatší. Čili ta propast mezi námi bude obrovská. Ano, ona vlastně zmizí úplně ta střední třída a budou skutečně jenom ti chudí a řekněme ti bohatí, nebo aspoň podle toho, co jsem zatím četl v těch materiálech toho Světového ekonomického fóra. Ale od toho teď dál, na to budeme mít od příštího týdne času dost. Jani, my teď všichni prožíváme dobu těch opatření, lockdownů, uzavírání. Ono se to hodně dotklo i té umělecké scény. Řekni mi, jak přímo tebe, jaký dopad to má přímo na tebe? No, my prostě už nehrajeme a já naštěstí jsem roku 2018 odešla z Prahy a tam jsme platili 20 tisíc nájem. Kdybych v té Praze zůstala, tak budu jíst prostě cihly nebo kameny. Takže jsme naštěstí odešli do České Skalice, kde máme domeček, takže tu jakž tak přežíváme. Mm-hmm. Ale každopádně už to na mě také doléhá, spíš psychicky než finančně. Naštěstí teda mám maminku a ta má důchod. Já říkám lidem přesně tak, jak to je, protože mi už teďka nikdo nic nedá a práce není a hned tak nebude. Mm. Takže je to problematický spíš i psychicky pro mě, protože momentálně jako jakž tak žijeme, že jo. Hmm. Ale někteří i v Německu nebo tady tak opravdu musí být na tom velice psychicky špatně, protože nemají z čeho platit nájmy, nemají co dát těm dětem najíst.
Teďka jsem viděla jednu, byla to kadeřnice v Německu, ta byla zoufalá, prostě volala někam na nějaký kanceláře nebo na nějaký amt, nebo jak se tomu říká. A tam jí prostě odbyli. Ona chtěla od státu nějakou podporu. Nemají tu podporu ti lidé, ani Češi a ani Němci nemají tu podporu. Ona říkala, musela jsem vyplnit 60 stránek žádost a nic nedostala, nic a nic nedostane. Čili vůbec se nedivím, že ti lidé páchají sebevraždy a jako není to vůbec dobrý. On nevidím to. A teďka Bůh ví, jak dlouho ještě tenhle ten lockdown bude a oni ho ještě chtějí zostřovat, jako jak ještě víc. No, tak já tady trošičku poodkryju zase opět to, se dočetl, co stojí černé na bílém, protože teďkon probíhal do dnešního dne, sice jenom videokonferenčně, ale probíhal ten summit v Davosu, toho Světového ekonomického fóra. A tam se třeba píše, že ty roušky už nikdy nesundáme, jo, protože no, oni to odůvodňují tím, že hrozba těch virů a těch nákaz je tak vysoká, že je prostě moc rizikové ty roušky sundavat, takže naopak ty zůstanou a v podstatě zůstanou na pořád. Jo, tam se samozřejmě mluví. Takhle naštěstí, víš, co je dobrý, když bydlí člověk hlavně na vesnici jako já, tak tady, jo, ne, ale v těch pražských metrech, tramvajích, a kdy půjdou lidi do divadla, kdy půjdou lidi do kina? Jako kdy? Řekni mi. Nebo na víno? No. To přece to je strašný, ta představa je strašná. Je. Já o tom právě budu mluvit v těch dalších týdnech, ale když se na to už takhle ptáš, tak v podstatě oni počítají s tím, že nikdy. Protože oni vlastně v rámci té čtvrté průmyslové revoluce chtějí dosáhnout maximální digitalizace všeho. Oni chtějí dosáhnout, to můžu prozradit, toho, aby 1 miliarda lidí do 10 let zůstala na home officech a v podstatě oni chtějí minimalizovat sociální kontakty. To znamená, že oni prostě nebudou jako chtít, aby se lidi stýkali mezi sebou a tak dále. To je taky například důvod toho, proč tady Angela Merkelová úplně nesmyslně a pro spoustu lidí i pro mě ze začátku nepochopitelně nařídila právě firmám home office, ty firmy se tomu teďkon brání tady, oni dokonce ty firmy vyhrožují svým zaměstnancům, že jim dají výpověď, pokud budou trvat na home officeu. Takže je to právě z toho důvodu, že oni chtějí lidi naučit žít vlastně odtržení od toho, řekněme, sociálního života a všecko ale jenom přes ty média, no. To je strašně bezpečný, hlavně teda jako pro kulturu, pro vzdělávání, pro psychiku těch lidí, to je hrozný. Ano. Roboty z nás chtějí udělat, nebo? Tak on to Šváb několikrát zmínil a píše to i v té své knize Great Reset, on zakládá jeden z těch prostřed z těch takových těch myšlenek je založení vlastně toho nového způsobu života, když to tak řeknu, založeného na transhumanismu, což je v podstatě spojení člověka a řekněme stroje, tady je to myšlený teda hlavně ta výpočetní a komunikační technika, no. Takže jako ta budoucnost je samozřejmě jako dost taková, řekněme, šedivá. Oni se lidi budou samozřejmě ptát, co proti tomu dělat, a tady je odpověď úplně jednoduchá. Bránit se a masově se bránit porušováním ústavních práv, protože bez vlastně porušování ústavních
a lidských práv oni toto nezvládnou. Jo, ale pokud si ty práva lidi nechají vzít, tak bohužel potom oni už mají, řekněme, tu bránu otevřenou a budou tohleto prosadit. Ono už je to v pohybu, jo, to není něco, co by mělo začít, tohle no, už je v pohybu, jo, to vidíme, takže tak. Dobrý, ale vraťme se... Oni, jestli, ale mě zajímá tak, takže jako už se nikdy nepůjde do Národního divadla? Ale určitě půjde, ale bude to všecko hrozně omezený. Jo. Oni chtějí omezit i cestování, protože samozřejmě... To bych pochopil. Tak, ale kvůli zase ekologii, že jo, ty Green Dealy a tak. Hele, víš o tom, že Biden převčírem, tuším to bylo včera, nebo převčírem jsem to četl v novinách, že on normálně zakázal jako dělat nový ropný vrty v USA, protože v rámci Green Dealu už teďkon pojede jenom tu zelenou politiku? Jako... Hele, slyšela jsem toho hodně, myslím, že tohle to taky jsem slyšela. Tohle psal mainstream. Je to strašný, je to strašný, co ten Biden tam provede s těma Američanama, mně jich je strašně líto. A vlastně celého světa, protože ten Biden ovlivní politiku i u nás, a kdo to nevidí, že tato zrůdička, nebo vůbec celá ta parta okolo něho, ovlivní o politiku i u nás, potažmo teda vlastně Piráti dostanou tady zelenou. No, to bude jako katastrofa. To je katastrofa, katastrofa. Neumíme, to je hrozný. Je to šílený, no. Ono v podstatě tady se nejedná o nic jiného, než zavíst ten čínský model, vlastně model, který je v Číně, protože v rámci té digitalizace, jak oni říkají, tak si představ, že ti lidé, kteří teda budou ještě chodit do práce, že jo, a tak všude budou nainstalovaný, nebo mají být nainstalovaný takový ty ochranný rámy, teďkon oni tam píšou, že tam mají být i teploměry, jo, ale samozřejmě to je jenom záminka, protože ty ochranný rámy vědí hned, kdo přijde, odejde, kdy, jak a tak dále. Že jo, teďkon rozpoznávání těch obličejů v Číně, to jede úplně, úplně už standardně, normálně, zrušení hotovosti, to všechno víme, to všechno tam dokonce i stojí a to je prostě jejich plán. Čistě teoreticky teďkon, v podstatě vám jako umělcům pak nezbyde nic jiný, než nějakým způsobem taky fungovat jenom v tom digitálním světě. Máš nějakou představu není, to o není tom? Takhle, není to tak jednoduché, protože samozřejmě já to zatím dělám všechno non-profit a teďka chtít po někom, aby mi za moje vysílání platil. Jo, takže já budu muset najít něco úplně jiného. Mám slepice, tak jestli mě uživějí moje slepice. Ale je to tragický, že jo, protože já zase tak nic moc toho neumím, že jo. Ale chtěla jsem říct, že vlastně Trump, protože to je můj opravdu guru, já ho miluju den ode dne víc, protože teď to, co ty teďka říkáš, mi otevírá oči v tom, čemu všemu chtěl Trump zabránit. Ano. Za A válkám, za B bezpracovně, nezaměstnanosti a tak dál, a tak dál. Těm genderovým blázincům, kdy teďka Biden odsouhlasil, že chlap může soutěžit ve vysokoškolském sportu. On tam přijde s ženskýma do ženského týmu a bude s nima běžet pětistovku a samozřejmě, že ten chlap vyhraje. Prostě veme si paruku a vyhraje, nebo s nima může jít na toalety. Ale prostě takovýhle zvěrstva. Já totiž vlastně ty jsi chtěl říct, že jsem se trošičku vzdálila od Facebooku, ale já tam občas tam něco i dám. Ale svoje zdroje pro mé informace určitě neberu z České televize nebo z Českého rádia. To nemůžu ani slyšet, ani vidět, protože to je opravdu kudla v kapse. Ale chodím teďka na TikTok a hodně to na těch svých, na Facebooku, když tam vysílám, tak to říkám, holky, pojďte na ten TikTok, protože tam jsou lidi jako ty a já a ti samozřejmě z první ruky ti řeknou, co se tam děje. Například hrůzostrašný je, že Trump jim snížil diabetikům inzulín, dejme tomu, já plásnu čísla, ale zhruba jsou správná ta čísla, třeba ze 300
dolarů na měsíc na 55 dolarů na měsíc. A to už je opravdu velký rozdíl. A ten Biden to zase všecko vrátí. Tak si představ, že jsi diabetik, těšil ses, jak ti Trump pomohl. Teďka tam jedna ženská, přesně taková diabetička, jemingote, já jsem volila Bidena, on mě to všecko tady zase jako zvýší, ty moje ceny, no to já toho teda moc lituju. Oni vymijou mozky, čili naše média, nebo vůbec celosvětová média, i naše média vymývají našim dětem mozky. Takže i tahle ta diabetička, pro kterou ten Trump udělal maximum, tak ona přesto volí Bidena, nechá, věří tomu lháři, těm lhářům tam. Čili naše média jsou momentálně jedním z našich největších nepřátel. Neli snad největší. A dneska jsem slyšela, že ještě jenom dokončím krátce myšlenku. Tenkrát, když nastupoval Hitler a začal brojit proti Žid a obrovský, natočil ten Žid Süß a takový ty propagandistický filmy, kde prostě strašně proti ním brojil a i přátelé, prostě tě, kteří měli za přátelé Židy, najednou se o nich odvraceli, tak přesně takovouhle strašlivě brutální propagandu dělají americká média proti Trumpovi, proti Trumpovým příznivcům, prostě proti všem, kdo chtějí žít v míru, pracovat a žít bez těch transgender šíleností. Ano. A takže bohužel, to je strašný. Úplně, vždycky, když na tom začnu přemýšlet, tak si říkám, kam jsme se to dostali, kam se ten svět dostal a jak strašlivě mocná se stala naše média, tedy Česká televize a tyhle ty mass média a sociální sítě, ten Facebook a Twitter, ty to mají teďka tak strašlivě v ruce, prostě oni smažou Trumpa z Twitteru, smažou ho z Facebooku, jako by se nic nedělo. Přitom tam jsou Hizbalách a tyhle ty všichni teroristi, ty tam normálně jsou, pedofilové tam jsou, to nikomu nevadí, ale protože Trump podporoval obyčejné lidi, pracovníky, dělnickou třídu a anglicky se to řekne working class heroes, to jsou pro mě hrdinové, ti, kdo pracují prostě v těch továrnách a i normálně prostě má svou instalatérskou firmu nebo cokoliv, tak ti ten stát vlastně drží pracovánama, prostě za menšinama i za černochama a oni ho prostě takhle likvidují a to je vlastně známka toho, jak důležitý ten Trump pro nás, pro všechny je, abychom si uvědomili, jaká zrůdnost se na nás valí, protože on ty karty všechny odhalil. Ano, je to přesně tak. Ono spousta lidí si neuvědomovalo a ani dneska v podstatě neuvědomuje, taky díky těm zprávám v těch mass médiích, na tom mainstreamu, jakou důležitou roli vlastně nejenom pro Ameriku, ale pro celý, řekněme, ten západní svět ten Trump jako hrál. No, ty jsi ale začala hovořit taky o jedné zajímavé věci a to o těch sociálních sítích. Já jsem se tě na to totiž to chtěl zeptat. Ty máš s tímhle tím v obrovský zkušenosti. A v podstatě ty od roku 2015, kdy jsi se taky nějak aktivně podílela, řekněme, na té kritice té přistěhovalecké politiky Evropské unie a Angely Merkelové, islám a tak dále, tak ty, protože jsi byla hodně vidět a hodně slyšet přes, teď se budu bavit o Facebooku, tak samozřejmě tam se ti stalo párkrát dost šílených věcí. Já si vzpomínám, že jeden čas na tebe ti, my jim říkáme sluníčkáři, ale oni jsou to vlastně aktivisti z těch politických, lobistických neziskovek většinou, nebo jejich příznivci, jo, ti radikální levičáci, protože dneska už to budeme nazývat pravým jménem,
tak několikrát se ti stalo, že na tebe teda jako hodně drsně zautočili, tak protože tohle taky spousta lidí si ani neuvědomuje, jo? Tak jenom jestli by ses k tomu mohla tak nějak jako vrátit. Já se k tomu vrátím, já myslím, že i ty, i Radka Hladíková, tenkrát, když se toho byli svědci, já jsem i docela brečela, byla jsem z toho docela pěkně vedle, protože oni se ptali mé sestry, co si na to a takhle, a ona samozřejmě je trošičku vedle, ale přesto je to moje sestra, tak naštěstí to naše prostě sesterství to obstálo, jo? Protože přece jenom sestra má hlavu normální a jako řekla, no tak dělej si, co chceš, ale přesto i tak byla ona strašlivě zděšená. No a potom samozřejmě pracovně to bylo taky špatné, protože jednou jsme měli hrát já a moje sestra nějaké vánoční představení a pořadatel jí zavolal a říká, vás tady chceme, ale vaši sestru ne. Mm-hmm. A tak to představení naštěstí odehrál její syn, to nebyl problém, ale už potom přišli další jako odmítnutí mého hraní někde na nějakých domluvených kšeftech, jak se říká, že co na to řeknou rodiče, protože já jsem byla mediálně známá, protože mě Blesk prostě protáhnul a titulky byly Hrušková se stydí za svou sestru, Přeučil, protože jakmile máš prostě v rodině nějaká jména, tak je to dost problematický. A asi je to taky tak jako překvapilo, protože, jak říkám, pan Přeučil, zase ta paní Milada Horáková, Evička taky v 68. potom skončila zase kvůli Třískovi s tou Popelkou, to se mnem nehrálo. Ale já jsem si říkala, to přece to nejde, já musím, prostě to bylo ve mně, ale nešlo. A takže pár lidí mi takhle jako odmítlo to hraní. Mm-hmm. Naštěstí se to potom tak jakoby nějak vykonzolidovalo, jak se říká, a spousta, nebo pak už většina těch mateřských školek nebo kulturních středisek už se to tím tak nezabývala, ale bylo to období, kdy já jsem na tom byla hodně špatně, brečela jsem právě s tou Radunou, protože to nebylo dobrý, takže ti, kteří, a to jsem na tom ještě nebyla tak zle, jako spousta dalších větších jako aktivistů, známějších, já nevím, teďka nechci nikoho jmenovat, protože vlastně nikoho jiného neznám, protože žádný umělec se takhle neangažuje, mimo teda Vyskočila, ale ten asi s tím žádný problém nemá, ten jenom tam řekl, že jo, nevím, co řekl. A v podstatě, jo, a Ringo Čech, no ten je vůbec, že jo, ten si namaluje v obrázek, prodá ho za 2 miliony, tak ten taky nemá problém, Ringo Čech. Vlastně jsem asi jediná z těch, co já znám, takových trošku známějších, a nechci říkat, že jsem nějaká celebrita nebo hodně známá, ale asi jediná z těch takových, kdo se k tomu takhle vyjádřil, protože nevím, že by Neckář něco řekl, nebo že by Bílá, nebo Vondráčková, nebo i ty méně známí umělci, že by se k tomu vyjádřili. Možná Gott trošku se vyjádřoval k těm, jak se to mluví, k tomu voku v trojuhelníku. Myslíš, těm ilumináti? Iluminátum, jo. Ale jak ho seřvali taky. No, tak jo, a to je pan Gott, takže. Víš, ono, ale my se tady, promiň, já ti do toho skočím, my se tady bavíme vlastně i v rámci rádia, já vím, že i na jiných studiích toto zaznívá, my se tady bavíme o takzvaným novým světovým řádu. A spousta lidí se mě za ty roky vlastně ptalo, a já jsem to ze začátku taky nedokázal zařadit, vlastně co to je ten nový světový řád a kdo za ním stojí. A já jsem opravdu strašně rád, že teďkon jsem se vrhnul na ten Davos, na ten velký reset, protože vlastně tam jsou ti lidé, kteří, jak se říká, tahají za nitky, vyjmenováni, a ono to bude, si myslím, i pro posluchače a pro veřejnost docela zajímavý, co všechno za osoby, za firmy a za banky, řekněme, se tam jako objevuje. Takže to jenom jsem ti chtěl, to jenom jsem chtěl takhle jako mezi řečí. Ale mě spíš ještě, když se teda bavíme tady o těchto, protože to byly vysloveně cílený útoky,
tak ano. Mně se jedná, jakým způsobem oni vlastně na tebe začali útočit. A než mi odpovíš, tak jenom připomenu jednu věc, nebo jednu takovou událost. Já teďko nevím, jestli to byl rok 2017 nebo 2018, ale vím, že to byl 17. listopad, kde na Václavském náměstí v Praze se sešli tihleti v uvozovkách demokraté a byli tam i zástupci těch politických neziskových organizací. Vím, že tam byl Šimon Pánek z Člověka v tísni a on tam vysloveně tenkrát řekl nebo vyzval, aby lidi hejtovali na sociálních sítích ty, kteří jsou hodně jako viditelní a slyšitelní a odmítají právě nebo se vymezují vůči týhletý masový migraci. No a já myslím, že ani ne dva, tři dny na to se právě něco stalo tobě úplně šílenýho. Já bych byl rád, kdybys to připomněl. No já jenom, já teďka nevím přesně, co ty myslíš, ale já vím, že na mě zaútočili vlastně přes sestru, protože oni jí vyslýchali a ona, že ona sice jako dává občas články, ale neuvědomila se, že když řekne, no, že to překroutili, hodně toho překroutili. Ona, tak to oni dělají. A právě pak mi říkala, Ježišmarja, já jsem to řekla to a to, nezlobíš se na mě? Já říkám, ne, prostě mě to asi vůbec tím nedělej hlavu. Protože co můžeš říct, že jo, když a právě ty titulky jako sestra se stydí a takže zaútočili na mě vlastně přes sestru, čili vlastně to je, chtějí rozvrátit rodinu, Ještě do dneška se mě lidé ptají, protože ty články tam pořád jsou k vyhledání. Tak pořád se mě lidi ptají na vztah se sestrou. Já říkám, vztah máme dobrý, prostě se o politice nebavíme. Tímto zhaslo, není potřeba co řešit, protože rodina je rodina, to je svatá věc, my jsme jenom dvě a tímto hasne. Když jsme byli 20členná rodina, tak že jo, můžeš, ale, no, ale nevím, co jsi měl ty na mysli. No, já měl na mysli těch 120 tisíc komentářů pod tím tvým facebookovým videem, kdy vlastně oni úplně, ale to byly teda komentáře, to jako já to jsem myslel, jako jestli oni tě nechtějí někde upálit nebo zastřelit, jo? A to doslova do písmene. Já vím, že potom si z toho byla teda hodně hotová. No určitě, samozřejmě. Jo, to byla blbá doba, zvlášť teda, když na tebe zaútočí přes tvoji rodinu. Tak to je podpásovka obrovská, protože jako sestra se k ničemu nevyjadřovala a využít jí tímhletím stylem jako bodnout mě dozad, jo, tak to bylo blbý. Protože to bylo zneužití, opravdu zneužili sestru. No tak jasně, no. Tak to jsou takový tradiční, řekněme, praktiky, které prostě jako takovýhle skupiny lidí využívají a zneužívají. Dobrý, pojďme tady od toho tématu pryč a teď se budeme bavit o něčem trošku příjemnějším, protože co spousta lidí neví, nemá o tom, řekněme, ponětí, je skutečnost, že ty vlastně jako jediná, protože já nikoho jinýho neznám, ty jako jediná si vlastně z toho Facebooku přešla na jiný sociální média a ty si se začala orientovat na vlastně, řekněme, tu nejdůležitější část naší populace a to je naše mládež. A já bych byl rád, kdyby si posluchačům řekla, jaký tam máš mezi nima úspěch, čím je dokážeš zaujmout a jak to vůbec vidíš s tou mládeží dneska. Tak já jsem přestoupila jak na Instagram a potom později i na TikTok. My jsme spolu přeci tam taky jednou vysílali. Ano. A mělo to velice dobrý ohlas. Samozřejmě spousta lidí to zkritizuje, což je jejich svatý právo, ale mně jde o ty, kteří pochopí obsah, pochopí, co jsme my dva chtěli říct, a takže to bylo dobrý. A každému, škoda, že třeba Tomio Okamura si tam neudělá nějak trošku větší platformu, protože Tomio, já za ním stojím, to je jedno, ať si má barák nebo nemá, tak měl by tam tu mládež oslovit, protože oni nemají ty informace a já, když teda vysílám, tak se samozřejmě hájím tam Trumpa.
v každém případě pořád, a pořád se mě ptají, a proč ho tolik hájíte? No, neuvěřitelný, protože vy, a já vidím, oni, ty naše média, jim ty informace nedají. Tak lžou těm dětem. Hmm. Ty chudáci děti jsou úplně mimo, ale zas naopak, já tam beru i hosty, přesně tak, jako jsem host já u tebe, tak ke mně taky chodí 12, 13, 15, 20 leté děti a tak různě. A povídáme si o všem možném. A nedávno tam byl asi 12-letý kluk a povídali jsme si o politice. A velice jako pozitivní jsem z toho měla pocit, protože říkal, ne, já si to zjišťuju sám a strašně mě politika zajímá. Takže jsou děti takové i takové. Mm-hmm. A ty by se měly nějak podchytit, aby že jo, protože tato situace je strašlivá. No a ten TikTok, tam se taky snažím říkat pravdu, co to jde, prostě hájit Trumpa, ať, protože samozřejmě mě tam potom seřvou, přesně tak, jako na Facebooku. To je pořád stejný. No, a čím ty dokážeš, nebo na jaký ty témata, ty když s těma mladejma, protože oni jsou to přece jenom takový děti, on se to nedá úplně říct, to je prostě mládež, no. Která je v podstatě hlavně mezi dětstvím a dospělostí už, jo. Čím ty je dokážeš tak nejvíc zaujmout, nebo jak ty jim dokážeš zprostředkovat ty informace tak, aby oni je dokázali, aby oni je přijali? To mě zajímá. Tak, hele, já jsem si tam vytvořila takovou postavu, že říkám každopádně, co si myslím. A neuznávám tam politickou korektnost, takže občas je tam seřvu a oni jsou naprdnutí. A takže je to sranda, dělám hodně srandy, to je strašný základ. A na to jsem si je nalákala, nebo tak nějak. A potom tam chodí a pak, když přijde nějaký zajímavý host, tak se bavíme zajímavě. Když tam přijdou nějaký, já říkám, blbečci třeba, tak se bavíme třeba o koníčkách, nebo o jejich zálibách, nebo zahraje na flétnu a takový, prostě je to jako pelmel, ale pro mládež, takže je to takový... A stalo se ti někdy, že by si se dostala do konfliktu třeba s jejich rodičema, nebo... No samozřejmě, vždycky vidím najednou, někdo vyleze do pokojíčku, co to je, a teďka mi jedna paní psala... to, že mě udá na policii, no, takhle, že nemám tak. Co vysílat s dětma, tak to je prostě sociální síť, tak bohužel, jako, takže nic, tak tím se je, z toho nic. Přesně, to je jejich zodpovědnost. Oni totiž, víš co, oni totiž nechápou, oni si myslí, že jsem nějaký úchyl, ale tak já, mně to je jedno, jestli pro seniory, pro děti, pro mládež, prostě já to show potřebuju, já potřebuju pódium, a tohle je malé pódium doma, a když nemůžu jako hrát ve školkách, tak aspoň se takhle prezentuji. Já jsem exhibicionista v podstatě. Jasně. A potřebuju to ke svému životu. Jo, tohle ten kontakt s publikem, že tam přijde třeba někdy i 300 lidí podle toho. A mě hlavně, a jak člověk stárne, tak potřebuju něco dělat. Někdo luští křížovky a já vysílám. Jo, takže mě to, mozek pořád mě to cvičí, protože musíš pořád myslet, musíš být vtipnej, musíš reagovat rychle na různé hosty, inteligentní hosty, normální hosty, musíš se u mě pobavit s malou holčičkou, s dospělým chlapem, nebo tam spíš chodí tak maximálně do těch 25-30 let. Tak. A takže je to pro mě důležité nezůstat... Prostě nezakrnět, neusnout. Nezakrnět, ano, jo. Takže já jasně. To beru takhle, jako hobby, obrovský hobby. Mě to strašně baví. Tak to je super. Já tě právě obdivuju v tom, že ty máš tu odvahu a v podstatě i ty nervy na to se vlastně s těma puberťákama
jako bavit a já myslím, že je to správný. Že je to, je to že, pro mě to je výzva, je to protože já se u toho strašně bavím. Jako když se nebavila, tak to dělat nebudu. No tak jasně. Kdyby mě no. to nebavilo, tak to ne, prostě to musíš dělat s láskou a mě to strašně baví. Já se tam vždycky přijdu odreagovat, říkám si, tak vy jedni. Já jim říkám různě všelijak, je tam to a pnám dáváte. A já říkám, no poneď by ne, teď se smradí a tak. No, ale a tak. Jako sranda. Tak dobře, že máš aspoň takhlec u nich úspěch. Tak a my přejdeme teďkon, Jani, zase tady od tohohle z toho tématu trošku dál. My se vrátíme trošinku do minulosti, protože ty si samozřejmě, to není tajemstvím, žila dlouhou, dlouhou dobu v Německu. Ty si vlastně byla i tady v Berlíně, jak jsem já, takže ty to tady znáš velice dobře. Řekni mi, proč ty si se co bylo vlastně tím důvodem pro tebe se vrátit zpátky do České republiky? Můj syn se vrátil už v roce 2011, protože ten najednou chtěl domů. A já jsem teda odešla asi v 90. roce. A najednou byl rok 2013 a nevím přesně, v které době do Německa přišlo euro. A tím to začalo jít jako celý pryč úplně nějak, ať kulturně, prostě nebylo to ono, přestalo to být ono a najednou se mi začalo strašně stýskat po domově. Mm-hmm. A takže toho roku 2013 jsem se vrátila, ale nevím, kdy přišlo euro. A tím to byl strašlivý zlom, protože to byl strašný podvod na lidi. Já doufám, že k nám to euro nepřijde, protože to je strašný podvod. Oni říkali, že to se zanechá, nezanechalo se nic, nebylo jedna ku jedný, to vůbec nebyla jedna ku jedný. To je jako kdybys přišel o polovinu ano. úspor. Zhruba tak, jo, bych to hodnotila. Prostě si přišel jeden den a tam stálo maso třeba 20 marek. Přišel si druhý den a stálo 20 euro. Takže jsem říkala, co to je, co to má být? Čili to byl strašný podvod a prostě chtěla jsem domů. Chtěla jsem domů, člověk si to tam odžil a Berlín je krásný. Vzpomínali jsme na Unter den Linden, syn to má tam taky všechno projetý a jak by se krásně šlo od Brandenburské brány, od Reichstagu až k Alexanderplatzu krásně pěšky. To je všechno sice krásný, ale doma je doma. Bohužel, tak to je. No, mě to snad jednoho dne čeká taky, protože já v Berlíně taky nechci umřít, jak se říká. Jo, takže... takže ale jak ty tam jsi dlouho? Ty tam nejsi tak dlouho, prosím ne? tebe, já jsem v Berlíně od roku 2008... A jako, jak to tady sleduju, tak to jde kopcem, řekněme, taky, dolů. Jo, jako upadá to tady hodně, samozřejmě to tady, já jsem si všiml, že tady ty městské části, když jsem sem přišel, tak byly ještě, řekněme, takový jako čistý, pěkný, bylo tam víc jako většina Němců a tak. A dneska už jako jsou taky hodně, řekněme, multikulturní. Jsou to teda ty městské části, hlavně na západě, ale i ten Víto. Takže jako ty změny tady jsou. No. Jinak tady se neuvěřitelně staví, pořád se tady stavějí nějaký šílený kancelářský budovy a tak dále. Já vůbec nechápu, proč to stavějí, protože oni to postaví a je to prázdný. Jo. Ano. Jo, takže jako tohle to je pro mě nepochopitelný, no, ale určitě je v tom nějaký samozřejmě jak jinak než ekonomický zájem. Developeři, no, jasný. Tak. No, a jaká byla vlastně, jak ty si vnímala tu politickou situaci, když jsi tady byla? Protože já když jsem vlastně sem přišel, tak v té době mě politika nějak moc nezajímala. Já jsem věděl, že Merklová je kancléřka, a to bylo asi tak všechno. A jako nezajímalo, tak až teda od toho roku 2015 se spustily ty stavidla. No, jak ty jsi to vnímala? Nebo no, já jsem tam přišla, ještě byl, myslím, Helmut Kohl. A takže my jsme tu Merklovou, jsme si říkali, wow, ženská Merklová. Můj manžel říkal, to je strašně chytrá ženská, protože ona si všecko vyčeká. Ona nejedná, ona...
Jo, vlastně ne, byl Schröder, A ten byl strašně překvapený, že ho kancléřka předběhla. On byl, protože ten chlap měl strašně velký ego, že jo. A ona ho prostě předběhla a on tomu nechtěl věřit. Ale ona má tu taktiku nedělat nic. Taktika mrtvého ptáka, mrtvá liška. Prostě vyčká si, dočká se, vyčká si, tohle to taky. Ona nic nedělá, ona to nechá stavidla odevřený a po mně potopa, dělejte si, co chcete, to, že umíráte, že tady se všecko zničí, kultura, že přijde vniveč židé, že musí utíkat z Evropy díky mně. To jim je jedno všecko. Čili ona jenom něco vymyslí a pak už to nechá běžet samospádem, ať už se děje, co se děje. Krásně si to popsala, protože skutečně ona, tohle to je její vlastně dlouhodobá, řekněme, politická taktika. A jak říkám, no, v tom roce 2015, ona když vlastně se dohodla s Erdoganem, s tureckým prezidentem, protože ona s ním byla domluvená na tom, že teda Erdogan jí ty stavidla, tak to začalo, tak ona začala, nebo ona jako kancléřka začala zajímat právě i mě. A je teda neuvěřitelný, kam až to v podstatě dospělo. Beatrix von Storch, což je politička z AfD, je to poslankyně, která v Bundestagu za AfD, tak ona měla včera úplně skvělej a geniální kde se vyjadřovala právě k cenzuře na internetu, hlavně sociálních sítích. A ona tam zmínila jednu zajímavou věc. Ona tam zmínila, že v Polsku uzákonili, že sociální sítě a vůbec nikdo nesmí smazat, řekněme, příspěvek nebo komentář nebo názor vlastně dotyčnýho, pokud o tom nerozhodne soud. No krásný, jo. To je krása. To teda klobouk dolů. Takže tam vlastně, a ona řekla, že v Polsku proti té cenzuře tímhle tím způsobem jako postupujou, že to je jako správná cesta. Kdežto v tom Německu dělají úplný opak, kde naopak trestají ty, kteří necenzurují. No a tím samozřejmě narážela na ten šílený zákon, cenzurovej netzwerk Durchsetzungsgesetz, to je úplně šílený název Toma, který za minulý vlády vlastně uzákonil Heiko Maas, takový no to je úplně šílený člověk taky tady v té politice německé. Takže tohleto, takže vlastně Merkelová se dostala do pozice, kdy úplně všecko se tak nějak jako přeotáčí na tu druhou stranu. No a ono to není vůbec opět žádná náhoda, tady se znovu vracím zpátky k tomu velkému resetu, protože ta cenzura, ona musí být, protože jim to nahrává do karet tím, že ta komunikace a ten sociální kontakt má probíhat hlavně přes, řekněme, internet a sociální média. Kontrolovaně. Takže, ano, kontrolovaně. Takže proto paní Merkelová jede vlastně tu cestu té nesvobody. Jo, tak, takže to je jenom takové. Totiž tohle je vlastně strašlivě nebezpečný, protože cokoliv řekneš před 10 lety, 5 lety, nebo ne, 10 let ještě nejsou, jak je dlouho, 12 let Facebook, všechno tam zůstává, všechno, co jsi řekl, všechno, co jsi nahrál, všechno mají proti tobě v ruce. Takže si to potom lidi hodně rozmyslí, jestli budeš chtít mít práci, nebo... Jo, takže mají proti lidem tím pádem mají proti ním tu zbraň, ano. Přesně tak. No. To je zajímavé, právě se vlastně ten Facebook a Twitter stává zbraní proti lidu. Ano. Dokonce včera v tom Bundestagu zaznělo právě, že je to zbraň levicových gigantů. Jo? Ono totiž to, když se na to
podíváš, tak kdo má největší podíl na internetu, vyhledávač a tak dále? No Google, on je jediný. Jo, potom multimédia, největší YouTube, opět Google, samozřejmě potom další, co se týče těch sociálních sítí, Facebook, Twitter. A Twitter, no. Jo, prostě, no a servery, a pozor, to je ještě důležitý, servery, no Amazon. A no, Amazon ano, zavřel ten pusu Parler, který kam prostě z těch levicových gigantů, kam začali masově přecházet v USA, hlavně teda lidi. Takže to je prostě totální destrukce demokracie. Kontrola, ano. Totální kontrola a absolutní nasazování cenzury. Nic jiného. No, ale já ti teďka ještě řeknu, že lidé, kteří pracují u Facebooku, je 93% podporovalo aktivně Bidena a u Twitteru to bylo 98% lidí, kteří podporují politiku Bidena, jako třeba peněžně nebo jakkoliv. Čili si představ, že vlastně to je politika, to je diktatura, to je normálně horší jak fašismus, protože tam tady není o demokracii vůbec mluvit, tady nemůžeš, jo, a takhle, ty řekneš svůj názor, ty ho jakoby ho můžeš říct, ale oni tě zdegradují, zesměšní, pomluví, cenzurují, zničí, vyhodí z práce, čili tady neexistuje svoboda slova. My třeba si tady teďka bavíme, ale Bůh ví, co bude. Ale my už dneska musíme počítat s eventuálníma následkama. Ano, a o tom ano, to je. Ano. My si můžeme říct, co chceme, ale musíme už počítat s tím, že si za to poneseme svoje následky. A to já mám jedinou kliku, že nepřijdu o práci, protože žádnou práci nemám. Takže to je jediný moje pozitivum, že já můžu vlastně poškodit tímhletím jenom sama sebe, maximálně, že zase pomluvěj sestu, protože se jim to hodí, protože to lidi si radši koupí takovýhle nějaký debilní titulek. Jo? No, tak jasně. Ale nebýt toho, kdybych měla pracovat někde, já nevím, v účtárně, no tak asi sotva bych si to mohla dovolit, nebo já nevím kde, jo? Ale třeba možná nějaká ženská u kasy v Kauflandu by to možná mohla dělat, ale asi by zase na to neměla ani čas, ani nervy, ani nic, protože ty zase vůbec po 12 přijdeš domů a jsi hotovej. Takže já mám obrovský plus, že teda vlastně nemůžu přijít po práci, protože, jak říkám, žádnou teďka momentálně stejně nemám. A dělám to ráda, protože se cítím jako obrovská patriotka a aktivistka. A po té době, co člověk žil venku, tak zjišťuje, oni lidi furt říkají, měli bychom se stydět, my jsme Češi, Češi jsou takový. Ne, naopak, buďme rádi, že jsme Češi, protože jsme můžeme být hrdí na to, že jsme Češi. Němci, ať jsou si hrdí na co chtějí a každý, ať si je hrdý na co je, ale my musíme být hrdí na to, že jsme tím, kým jsme, naším národem. A tohle to se právě v nás ubíjí, ano. Ztrácí se to, média pořád do nás cpou, jako jaký jsme to strašlivý národ, a pak to lidi přeto, že se udáváme, jako kdyby se nikdy neudával. Tak to Němci teda, ty musím říct, že ty jsou možná ještě o kousíček dál, jo, protože tady opravdu těch případů už je strašně moc a jako tady se udávají normálně i sousedi, protože Němci, oni mají v sobě zakódovaný, a já nevím, asi to v nich bylo vždycky, takovou tu česká televize tomu říká disciplinovanost. Aha, jo, já tomu říkám život podle manuálu, protože opravdu jim co předepíšeš, tak to oni plní. Češi mají takovou výhodu oproti těm Němcům. Češi mají takový ten selský rozum. Ne, samozřejmě všichni, ale většina. Ale ty Němci vůbec. My jsme tohle to neměli ani za komunismu. Ne.
Rozumíš? Prostě jako jo, dávle, ale furt jsme si mysleli svoje, říkali jsme si svoje, někteří i bojovali proti tomu. My jsme tohleto neměli, tuhletu hrůzu. Samozřejmě, že se to občas objeví, ale nebylo to ve většinovým tohleto. Takže jako my jsme přežili leckterý režim. Jo? A proto taky víme, že to, co se teď sem hrne, je jenom diktatura normálně nejhrubšího kalibru tohleto. A spousta lidí si to neuvědomuje, mě se to netýká, no tak co, strašně, jako nepředstavitelné. Ale tak tohleto bylo v podstatě, řekněme, vždycky, co já si pamatuju, co já jsem začal nějak jako veřejně se do těch věcí jako zapojovat, ale ono jde hlavně o tu, řekněme, část lidí, kteří jsou aktivní a kteří vědí, o co jde a kteří se zajímají, protože ono většinou to stačí. Vždycky budeš mít těch 80% lidí, těch v uvozovkách ovcí, který prostě půjdou tak, jak to dopadne, jo, když to tak řeknu, ale důležitá je vždycky ta aktivní část, to je zhruba tak zhruba tak 20% jako lidí, no, z celku. Co říkáš, Jani, na to, že se uzavřely teďkon školy a školky a že v podstatě ty děti jsou jako hodně doma a že prostě jsou úplně odtržený. Mně to přijde, že to už to trvá strašně dlouho. Ona to byla legrace na začátku, ale to nejenom, že oni nemohou do školy, oni nemůžou na kroužky, na sport, na tamhleto. Zdivočej a nevede to vůbec k ničemu, přitom tramvaje jsou narvaný, metro je narvaný, mně to přijde všecko úplně, jo. Takže je mi jich líto, protože si neumím představit, že bych žila v téhleté době, jako malý dítě, jak to chápou. Jako oni jsou doma, ale už je to nebaví, co já takhle vím, tak je ta online výuka, to je oprus, protože ono to nefunguje. Teď ty učitelky s tím neumějí, a když s tím umějí, tak jsou tam ty děti třeba 6 hodin, umíš si představit 6 hodin online? Ne. Já mám co dělat, abych to vydržel 2 hodiny, jo. Já to samozřejmě zvládnu, ale 6 hodin jako... 6 hodin a oni se ale musí jakoby ještě něco naučit. Teď oni musí odevzdávat nějaký úkoly. Hele, je to neskutečný oprus. Neskutečný oprus. Já vím, že jako... Já se na to ptám právě z toho důvodu, že dneska jsem ve zprávách právě tady v německých viděl, že už se i takový ty organizace, které se jako starají nebo působí s těmi dětmi, takže už i ty, kromě teda rodičů, že se opravdu bouří hodně kvůli tomu, že ty školy a školky vlastně jsou zavřený, protože na ty děti to má jako neuvěřitelný dopad, jo, tam deprese a samozřejmě jako to, nedá se to srovnat, to vyučování, že jo, to distanční s tím, když je ten člověk nebo to děcko v té škole. Ale... A teď si musí dělat maturity taky, že v tomhletom dělají maturitu, oni hledají si práci, to prostě ty začátek do života a přijdeš do takového hrůzy, marast, to je strašný. Ale já jsem v pohodě, ale co já jsem chtěl říct, tak dneska v těch zprávách právě zazněla ještě v této souvislosti jedna, řekněme, velice důležitá informace, a to ta, že požadují tyhle ty organizace, řekněme, tak oni požadují to, aby teďkon byli jako první očkováni právě děti a studenti. Jo, aby se. No, protože oni pořád ve zprávách hlásí, že školy musí zavřít proto, protože děti jsou největšími přenašeči vlastně těch virů, jo, a těch virových onemocnění. A proto, aby se ty školy mohly otevřít, tak teďkon zase ta druhá strana tlačí na to, aby se ten problém prostě vyřešil tím, tyhle ty děti v podstatě upřednostnit a začít je jako první. Takže to jenom jsem chtěl k tomuhle tomu podotknout. No, to je strašný. Ne.
No. Já teda být matka a mít dítě a někdo mě nutit, že ho musím očkovat, tak nevím, co bych byla, co budu dělat. Ne. A co ty? Ty se necháš očkovat? Ne, určitě ne, určitě ne. Určitě ne. Ne, nechci, já... protože teďka jsem viděla to video, jak ten jeden říkal, že 14 lidí jen tam zemřelo v tom pečovatelském domě. A jako nechci to riskovat, jako já nechci, já nemám ani proti chřipce, já nemám ani proti klíšťatům, proti ničemu, až něco přijde, nebo proti tetanu, až něco přijde, tak dobře, ale teďka nic, jo. A že jo, matku už vůbec ne, no přece to nejsem tady vrah matky, ale děti taky teda ne. Samozřejmě, oni přenášejí, tak prostě je musím od těch rodičů bohužel nějaký čas teda, že jo, izolovat nějak. Ne, že tam to dítě tam vlítne na babičku a na dědečka a bude volizovat. To prostě musí na nějaký čas každá rodina ohlídat. Bohužel, jo, já vím, že bohužel musím teďka říct jeden příklad, tak to bylo. Jedno, pojďte jako dítě do školky, pojďte tady se rozloučit vánoční besídka, no tak oni tam šli. Úplně, v tomto momentě je každý svého štěstí strujcem. Oni tam šli, teď to dítě přišlo, nakazilo půlku rodiny, potom jeli ještě za babičkou, tam a ta babička bohužel umřela. Opravdu po Vánocích nějak jako okolo Vánoc, babička je mrtvá, maminka, nebo jako to byla babička, pak druhá babička, čili prababička, asi já nevím kdo všechno, ale polovina rodiny jako na tom velice špatně. Takže ano, je to pravda, ale tak nemůžu jezdit za babičkama. Tak mám snad jako v hlavě mozek. Jo, takže to opravdu není sranda. No, Jani, my máme poslední 2 minutky do 20. hodiny. Vlastně ve 20.00 si uděláme čtvrthodinovou pauzu a potom nám od těch 8:45 budou moct psát SMSky a volat posluchači se svými dotazy, a to na telefonní číslo 605 760 791. Já ho ještě jednou zopakuji, 605 760 791. A než si potom pustíme, protože já tím, že tě tu mám dneska jako hosta ve studiu, tak jsem samozřejmě pozbíral nějakou tvojí, mezinárodní tvorbu, takže, takže tam pustíme potom tvoje písničky na těch 15 minutek. Chceš ještě něco posluchačům říct zajímavého? Vydržať. Vydržať. je to hrozně, je to strašlivá doba. Pokusme se pořád takhle scházet, povídat si, aby lidi nezůstávali doma sami, nebo vůbec, že jo, doma bohužel musíš dostat, ale abychom nebyli sami, protože ta deprese z té samoty a z toho bezvýchodna, to je strašný, protože my jsme strašně bezmocní, bezvýchodní, ale když nás bude víc, tak třeba to zvládneme, třeba to dáme. Je to hrozná deprese. Tak. Růžové brýle bych odložila, viděla to tak nějak reálně všechno. Víš? Jasná věc. Dobrý. Jani, máme tady 20. hodinu, takže si dáme čtvrthodinky pauzu. Vážení posluchači, vy můžete posílat svoje SMSky od 8:45 nám můžete volat a já teďkon pustím nějakou tu muziku od Janičky Hruškový a za 15 minut se s vámi těším opět naslyšet. Takže vážení posluchači, máme tady, skončila nám tedy 15-minutová přestávka. Já volám Janinku. Jani, slyšíme ano. se? Ahoj, ahoj. Ano, takže říkám, chtěla jsem právě říct, jak to rychle uběhlo. Ano, uběhlo to velice rychle. A teďkon tedy mají prostor naši posluchači a já zopakuji telefonní číslo do studia 605 760 791. Můžete posílat své SMS zprávy a nebo telefonovat. Tak a hned tady máme, Jani, první dotaz. Paní
A Hanka z Jižních Čech píše: Zdravím do studia. Pane Chytro, jak to mají v Německu se školami? Jsou také zavřené? Co říkáte na to, že české děti nemohou do škol? Nevíte, jak to vypadá se školami v EU? Údajně máme zavřené pouze my a Slováci. Děkuji za odpověď a velmi zajímavé povídání. Hanka z Jižních Čech. Tak, my jsme se vlastně o tom už bavili. Školy jsou v drtivé většině, nebo vlastně už úplně zavřené i v Německu. A jak je to v Evropské unii, tak já myslím, že zavřené jsou v podstatě všude, protože já už jsem minulý a předminulý týden ve zprávách říkal, že v podstatě všechny země se řídí podle nařízení Německa, respektive lépe řečeno přesněji podle nařízení Merkelový, takže určitě budou uzavřený, možná tam nějaký výjimky budou, ale kde je výjimka, to jsem se dozvěděl dneska, to je zajímavý. Představ si, že v Bruselu jsou otevřený obchody, představ si to, jo, takže všude je zavřeno. Jako všechno, jo? No. Prej teda jo, jako já to nemám ověřený, ale prej ano. No já si myslím, že školy jsou zavřený po celé Evropě. Oni chodí, prvňáčci chodí tady u nás každopádně a venku možná taky, ale jinak všechno je doma, všechno sedí doma. To bychom byli sakra výjimka, kdyby jenom my seděli doma. Tak, máme tady další dotaz. Dobrý večer, dnes jsem četla zprávu, že Putin ruší omezení kvůli COVID. Pokud je to pravda, tak je to dobrá zpráva. Máte o tom nějaké info? Děkuji, Pálková. Tak, paní Pálková, já se přiznám, já jsem na tuto zprávu nikde nenarazil, ale za to mám zprávu, co se týče Putina, jinou. A to ta se týká právě Davosu. On se taky zúčastnil té konference a s tím, že on tam vyzval k tomu, jako k podpoře těch, řekněme, slabých nebo chudých států. Takže to byla jenom taková zpráva tady z německého mainstreamu. Jani, ty máš k tomu nějakou zprávu? Ne, vůbec ne, ale mě by spíš zajímalo, které jsou ty chudé státy. To je jako Česko třeba, abych podpořila Česko. Ne, spíš ty země jako toho třetího světa. O tom tam aha, jednali. My totiž tady za chvilku taky budeme jako třetí svět. A to nebude trvat dlouho, takže... Tak, a teď tady máme jeden takovej dotaz a já ho přečtu a potom se k tomu nejdřív, i když je to směrovaný na tebe, Jano, tak já se k tomu vyjádřím a potom tě poprosím, aby ses k tomu vyjádřila i. Paní Hrušková, prezident Trump má stále vše pod kontrolou, moc předal armádě a ta jede podle plánu. Biden je jen prezident Bílého domu. Biden a spol je jen šaškárna, tyto info najdete soukromně tadesko.org, najdete další info, například Bílý dům je již 3 dny ve tmě, probíhá zatýkání Hedvika. Tak já se omlouvám, ale já do tohohle toho vstoupím. Povídej. Zaprvé, tohleto rozhodně není pravda. Oni se šíří neustále informace, že Trump pověřil armádu a že prostě jsou to nesmysly. Jsou to naprostý nesmysly. A vážení posluchači, já to udělám poprvý v životě, protože bohužel mě k tomu už k tomu nemůžu mlčet. Tenhle ten server Tadesco, nebo tyhle ty webové stránky, tak já jsem se s nima setkal poprvý v roce 2005. Tohleto je totálně manipulační projekt. Ty zprávy jsou z 99,9% překroucené a píšou nesmysly. Oni se živí jenom reklamou na to, kolik jim tam lidí klikne. Já varuji před tímto serverem Tadesco.org a kor, když má ve svém logu sluníčko. Takže to je,
ale opravdu. To je strašný. Ale podívej se, paní Hedviko, pan Baš zrušil všechno, co mohl. Už zařídil všechno, co mohl, takže kdyby pan Biden nebyl prezidentem, tak by ho ouchal. Ale on zastavil výstavbu pipeline z Kanady do Ameriky, on zvýšil ceny inzulínu, on udělal tolik executive order nových zákonů, 17 Trumpovým čtyřem a Obamovým třem, čili to prostě je nesmysl a bude to veliký problém se toho Bidena a té jeho celé exekutivy zbavit. To nebude sranda. To, já si myslím, že tam možná dojde i na nějakou občanskou válečku, na nějaký nepokoje, protože ani jedna strana si to nechce nechat líbit. Je to strašný a pro nás to bude to strašný, takže je to sice, bylo by to krásný, ale bohužel to taky si myslím, že to je hoax a není to pravda. Jako. Tak, já jenom k tomu dodám ještě, že Biden například začal opět financovat WHO, což Trump zastavil. Biden, jak jsi říkala, zrušil tedy ty zákony. Tak, máme tady telefonát. Aha, já jsem si říkala, co to pípá. Tak, dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, tady je Eva. I já jsem chtěla, zdravím vás samozřejmě, vás, pane Chytro, i panu, paní Janičku. A dneska jsem se na novinkách dozvěděla, že Trumpa už více než 40 let připravovali, zpracovávali Rusové, konečně ho dosadili do prezidentské funkce. Takže ta dehonestace a všechno možné proti němu jede, i když už není prezidentem, jo, tak jsem se opravdu zaspala. A jinak jsem se chtěla zeptat na jednu věc. Teďka nějak nedávno nebo v těchto dnech začala loď Fortuna zase pracovat na Nord Streamu. Samozřejmě, že teď se využívá Navalny k tomu, aby tlak na Německo a tak dále. Chtěla jsem se zeptat, jaké jsou tam zprávy, jak se k tomu Merklova postavila, nebo jak to tam rezonuje v Německu. Protože do toho se už vložilo strašně hodně peněz. Pro Německo si myslím, že ten Nord Stream je docela dost důležitý ekonomicky, protože oni odchází od jádra, od uhlí a z čeho tam, jo, bez ruského plynu, co tam nebudou, jako nevím, no, takže jestli byste mi to na tom odpověděli, jak ten Nord Stream tam v Německu, jak to tam asi rezonuje tahle věc. Děkuji moc krát a budu poslouchat a moc vás zdravím. Taky, hezky pořad. Děkuji. Taky děkujeme pěkně. Taky, nashledanou. Nashledanou. Tak, já na tohleto odpovím, nebo Jani, chceš na to nečív reagovat? Ne, povídej se jim. No, tak zaprvé, ono v České republice mediálně je obrovský tlak vyvíjený v těch náladách proti Rusku. Já se tomu musím ironicky smát, i když ono to moc k smíchu není. Protože ono i samozřejmě mediálně se hecuje proti Rusku tady v Německu, ale ono to má jedno úplně jednoduché vysvětlení a pozadí. My musíme dodržovat a dodržujeme samozřejmě ty různé zákazy toho obchodování a ty embarga, já nevím, jak se to všechno jmenuje. A samozřejmě u nás všichni nás v uvozovkách plácají po zádech, jak jsme hodně aktivní proti tomu zlýmu Putinovi a proti tomu zlýmu Rusku a jak teda se snažíme. Ale je tady potřeba si uvědomit jednu věc. I přesto, že jsou tedy sankce, tak Němci s tím Ruskem obchodujou v podstatě, ten obchod je tam v plném proudu. To
vlastně ta mediální štvanice i tady v Německu není vůbec tak velká, jako je třeba v České republice. A jak říkám, tady my prostě, nebo Němci, oni s tím Ruskem jako obchodují opravdu ve velkém. Takže ono jedna věc je ta, jak se to všechno tváří jako mediálně a na povrch, a jedna věc je ta, jak se to politicky v pozadí skutečně jako provádí. A jenom připomenu, že nevím, jestli to posluchači vědí, ale ano, ten ruský plyn to byla velice dobrá připomínka, protože Němci odebírají samozřejmě ruský plyn, no a potom nám ho pěkně s přirážkou prodávají do České republiky. Takže to je k tomu. Ale hlavně ta štvanice proti Trumpovi je vlastně proto, aby už nemohl znovu kandidovat. Ano, to se ano. O to se oni snaží v první řadě. Tak. Čili si představme, jak nebezpečný pro ně je. Koukám, ano. Že zase někdo volá. Jo, tak vezmeme telefonní hovor. Dobrý večer. Dobrý večer, Zdendo, Pepa ze severu. Zdravím, Pepo. Ahoj. Ahoj. Já zdravím i Janičku. Ahoj, Janíci. Teď tam máš Janu, tak prostě budu mluvit k Janě. Mluv. Je to skvělá paní zpěvačka, paní herečka a úplně úžasný človíček, který právě dokáže s těma mladýma komunikovat. A zaplať pánbu za ní. Děkuju moc za krásný pořad. A ještě se chci vrátit jenom k tomu, že ani za války děti nechodili do školy. No, jo. Jasný. Teď je opravdu, vemte si, že už jsou pomalu rok doma. Jo, s nějakýma 14-denníma pauzama jo, v létě. Tak jsou pomalu rok doma a stojí opravdu... Nejhorší je právě ten sociální kontakt, jo, u těch malinkých dětí, což znamená ten první stupeň. A pokud tohle oni si neprojdou, tak pak přijdou do světa, kde to nebudou vůbec chápat, co se okolo nich děje. A tak to je, Pepo, to je právě záměr, jo? To je to, o čem co já budu rozebírat potom ty další právě pořady. Právě za vším hledejte záměr. Ježíšku, moc ti děkuju, to mě moc potěšilo, to víš. Ten globální reset, on tomu, jak jsi říkal i na začátku, říkají zase tím druhým názvem. Čtvrtá průmyslová revoluce, nebo Great Reset, ono to má víc názvu, ale tam je to všechno úplně detailně popsaný, tam se přesně člověk vlastně účel a důvod toho, co se vlastně dneska děje. Už jenom například to, proč Merklová najednou začala nutit do těch home officeů. No protože 1 miliarda lidí do těch 10 let skutečně má skončit jenom na těch home office. A já i vím, podle kterého klíče se to má potom jako přerozdělovat a tak, tam zase hraje ta genderová ideologie, roli tyhle ty kvóty a tak, ale to já si schovám na ty další. Ano, je to všecko plán, kterýmu se lidé smáli. Já třeba osobně jsem od roku 2011 nekoukám na televizi. Hmm. A od roku 2011 vlastně informace střebávám z internetu. Ano. Jo, globálně. A opravdu nejvíce cenzurován jsem byl v roce 2016. Mm-hmm. Po zlomu roku 15-16 tam jsem byl nejvíce za ten rok cenzurován. Až do roku 17. A pak to nějak v tom roce 17 ke konci mě ta cenzura nějak že jsem se asi naučil korektně jakoby odpovídat nebo sdílet ty příspěvky, tak jsem míň teda cenzurovaný. Jo. A musím říct, že od roku vlastně minulýho 20 cenzurovaný skoro vůbec nejsem. Jo. A je to jenom o tom, jak člověk odpovídá. Jo, protože odpoví člověk nějakým stylem a teď to řekla hlavně, nechci dělat reklamu, řekl to nějaký člověk, že nejvíce cenzurují strany TOP 09, Piráti a KDU ČSL. No, určitě. Jo, tam jakmile dáte negativní ten, tak ban máte okamžitě. Jo, pomalu.
protože mají tam právě ty človíčky, který tam sedějí a od toho tam jsou zaplacený, aby hned strašný ten negativní názor odstraňovali. Protože když si všimnete na Facebooku, třeba právě u těch TOP 09 a Pirátů a tak dále, tak tam nemáte Mračíka. Všimněte si schválně, jo? Tam nejsou Mračíci, tam je jenom like, usměv a tohle, ale žádný Mračík. Protože jakmile dáte Mračíka, tak, tak letíte. Máte ban. Myslím, že to vím, já tam naštěstí vůbec nechodím, to mě nezajímají. No jo, se člověk na to musí přizpůsobit, jako ten život bude horší a horší. Oni se tomu furt lidi jakoby smějou, ale k smíchu to opravdu není. A, no, není, no. A děkuju moc za pořád, nebudu zdržovat, Zdenku. Jo. Ať má taky prostor Janíčka a zdravím. Taky. Janíčku a moc děkuji, mějte se moc hezky. Taky a všechno dobrý, díky. No jo, musí se člověk prostě s touhletou diktaturou naučit žít, to je strašný. A tak já mám takovou zkušenost, že já jsem vlastně rok a čtvrt vůbec nemohl živě vysílat na Facebooku, protože prostě mi to tam tuhletu funkci zablokovali, plus k tomu ještě můžu dodat, že já, když se podívám do nastavy, tak já tam mám pořád takový výstražný, že jako jsem porušil tady zásady a jakože mě napříště už úplně vypnou. Jo, takže... Ale a ty máš pořád svůj první profil? Ano. Já už mám aspoň desátý nebo kolikátej. Jo, ne, já mám pořád ten první. Tak a hromadí se nám, Jani, tady zprávy, tak se trošku posuneme. Zdravím Zdendu a Janču, je zajímavé, že roušky používají doktoři na operačních sálech. Tam to má být dostatečné pro ochranu zdraví personálu. Teď vyžadují nosit respirátory FFP2 po veřejnosti, když se ví, že to vše je mediální podvod. Co si o tom myslíte, Petr? Tak, já si myslím, že to je hrůza. No hrůza, takže strašná. Já jenom připomenu vlastně to, co už jsem taky říkal minulý týden. Tohle to opět rozjela Merklová a rozjela to proto, že už minulý rok v březnu německé ministerstvo zdravotnictví nakoupilo desítky milionů těchto FFP2 respirátorů a těm dodavatelům, těm soukromým firmám to vlastně to zboží, ty respirátory nezaplatili a ani si je nepřevzali. A protože teďkon se jich potřebují zbavit, tak je prostě takovýmhle způsobem nanutili. To je nanutili a vlastně přehodili tu zodpovědnost za ten, za tenhle ten chybný politický krok na zpátky na ty firmy, na ty podnikatele. To je jedna věc. A druhý důvod je samozřejmě ten, aby jsme si na to zvykali. Víte, já jsem dneska zrovna viděl jednu velice, velice starou paní s touhletou nebo s touhle s tím FFP2 respirátorem mít po chodníku. Ona tlačila takovýto chodítko před sebou a opravdu mě zůstává rozum stát. Já když jsem viděl, ona se zastavovala pod 4 krocích, protože prostě nemohla dejchat a ona se přesto nemohla nadechnout. A ty lidi jsou tak vystrašený, tyhle ty starší. Oni jsou tak vystrašený. A já to považuji za něco tak nehumánního vůči těm lidem. Prostě to se člověku až úplně svírá žaludek. Jo, z té bezmoci, je to hrozný. A krásný slovo. No. A já osobně, protože tady od úterka máme vlastně tyhle ty FFP2 respirátory nařízený nosit v obchodech a prostředcích hromadné dopravy, tak já se veřejně přiznávám, že já to prostě odmítám a nenosím. Protože já prostě přesto taky dejchat nemůžu a jako ať mě klidně zavřou. Mně je to úplně jedno, ale mě nikdo nedonutí toto nosit. Nikdo. Takže máš obyčejnou roušku, jako jo? Ano. Oni, já si myslím, že tohle nemůžou nějak zákonně vyžadovat. Ale ne? To by se zdivila, teďkon na Alexanderplatz, prosím tě, já jsem koukal, myslím, že Bild o tom napsal, nebo Focus, houby, sama berlínská policie, Tweety2, s fotkama, jak tam kontrolovali lidi,
Jo, a jak zachytávali tyhle, ono se tomu v Německu říká Maskenmuffel, jo, jak oni je tam odchytávali, ale to byli přitom lidi, kteří měli obyčejný ty roušky, oni neměli ty FFP2 respirátory a normálně už jim tam dávají pokuty a jako to, no tak prosím pěkně, tak ať mi dají, no tak jako co, stejně mě k tomu prostě nedonutěj, protože u mě platí odsuť pot. Tak, Jani. Měla jsi to někdy na puse? Ne, já sotva tady nosím po vesnici roušku v obyčejnou, já si tam dám takovou šálu a roušky nenosím, protože oni to stejně vyrábějí v takových nehygienických podmínkách. Já jsem viděla, kde to vyrábějí v Indii někde po zemi, na zemi, šlapou potom, ne? Hele, takže máme tady další zajímavou Jani zprávu. A ta je docela zajímavá. Dobrý večer, Zdeňku a Janičko. Jak to vypadá v Německu s účastí v kostelích? Děkuji za odpověď i za pořád a přeji hodně síly a odvahy. Iva z Moravy. Tak, to je spíš otázka na mě, Jani. Určitě. Tady, samozřejmě, je to zajímavý, ale ti lidé, oni mají, jako je ta situace horší, nebo čím jsou ty pravidla přísnější, tak ti lidé mají tendence chodit ve větším množství do kostelů. A objevují se tady opravdu celkem často v mainstreamu zprávy o tom, jak kde v jakém městě policie vlastně rozpustila takovouto bohoslužbu nebo takovéto shromáždění v kostele. Tak, dobrý večer. Dobrý večer, tady je Bohdan ze Slezska. Dobrý večer. Chtěl bych se vám dodatečně Zdeňku poblahopřát k meninám, co jste měl 23. Zdeňka bylo. Jo, děkuju moc. Jo, a vy jste se nechal otravit, chtěl bych, aby jste úplně úžasný. Slezsko stejně staří, ale já mám 3 děti, ale stejně vás obdivuju, jako že jste úplně perfektní. Jo, děkuju. A chtěl jsem vám říct, že to, že teďka jsem to spolkl, ale že tam jak někdo volal, že jste poslal od těžkého, pustil hudbu od těžkého pokondra, tak mi se zvedla ta písnička od těžkého pokondra, kdysi bylo ještě perfektní. Já jsem na tom jako stranda, kdy musí být, tak jsme to vždycky, já bych to chtěl poslouchat, tam ten Elton je slivák, to je jasné, aha, to je super. A taky u nás máte palec nahoru. Já děkuju. A chci se paní Hruškové zeptat, co by řekl, my jste přeučil na tuhle tu šaškárnu s tím covidem a jak to vidíte do budoucna a tak dále. A jinak perfektní pořád, fandím a super. Takže na stranou budu poslouchat Dobře, děkujeme za zavolání. Naschledanou. Naschledanou. No já se bohužel za pana přeučila nemůžu vyjadřovat, že jo. Jemu je 83 let, takže jako musí se chránit, on prodělal covid, ale nějak asi lehčeji, sestra taky to prodělala, taky lehce, lehké průběhy měli, měli velké štěstí. Ale víc bohužel k tomu teda už nemůžu říct, jako jejich názory, to si určitě někde přečtete, co oni na to říkají, ta zprostředkovaně o tom mluvit, no přece jenom, že jo, je to rodina a tak, ať se toho zase nechytne nějaký ten bulvár, viď? No. Hele, když už jsme u toho bulváru, jo, tak jak jsme se bavili o té cenzuře těch médiích a jak ty si vlastně tady vyprávěla, jak po tobě, že jo, tyhle ty skupiny politický, neziskovkářský a tak šly, tak já jsem tady měl nedávno taky Janičku, Janu Jochovou, předsedkyni Aliance pro rodinu. Hele, a netrvalo ani 2 dny, a na jednom neziskovkářském webu vyšel takový článek asi o 5 větách, jo, kde se snažili zdehonestovat Chytru a Janu Jochovou, ale to byl opravdu článek úplně o ničem. Všecko překopaný, ale hlavně, že si tam teda do toho Chytré a do té Jochové jako koply. Jo, takže prosím tebe, nediv se, kdyby náhodou si se objevila na nějakých takovýhlech. Ne, ale víš, co je krásný, oni to sledujou, ano, že oni ano. Nás sledujou, to je fantastické. Zdravím všechny tyhle ty levičáky, sluníčkáře, my máme svůj názor
a vy byste si měli svoje názory trošičku poupravit, jo. Taková rada. Ne, protože my máme pravdu. My máme pravdu. A vy bohužel poklonkujete buchvíčem. Jako já to celkem to nemůžu pochopit, ale určitě nejdete, já teďka teda mačkářům a levičákům, nepracujete pro lid. A to je ta největší tragédie toho dneška, že levičáci nepracujou pro lid, nesoucítí s lidem, nemají vůbec žádné empatie ke stáří nebo k pracujícímu lidu, vůbec ne, protože oni nikdy na lopatu nesáhnou. Ti obyčejní lidé vůbec nezajímají, takže je to tragédie, je to tragická doba, opravdu tragická. Tak, máme tady další. Dobrý večer, chci se vás obou zeptat na názor. Teď máme vymyšlenou takzvanou pandemii, skoro nikdo neumírá, ale bojím se, že to ještě dlouho neskončí a že budou další a další mutace. A že je jen otázkou času, než vypustí mutaci, která bude opravdu smrtelná a lidi začnou opravdu umírat. Z toho mám strach. Co myslíte? Jaký je plán? Děkuji za odpověď. Eva Tiš. Evičko, já bych řekla, že klidně, úplně klidně. Dneska jsem byla tady na vesnici u jedné paní, taky taková zemědělka jako já. Říkala, že slyšela, že to bude trvat 3 roky, tohle celý. Jako, samozřejmě to jsou různý, jedna paní povídala, ale já tomu klidně věřím, protože oni si to nenechají vzít, protože oni jdou vždycky tak daleko, dokud si to lidi nechají líbit. A zatím si to všichni necháváme. Mají náhubky, všechno je zavřený, divadla, kdybychom se domluvili, všichni hospodští a všichni otevřeli a všechny divadla a všechny otevřeli, ale to je problém, že to není jen taková anarchie, to je jen takový blbej nápad. Takže klidně, může se stát absolutně všechno, vypustí na nás psi. Já jsem na tím dneska taky právě zauvažoval a hlavně v souvislosti se zprávou, kterou jsem měl taky právě minulý týden, nebo pardon, tento týden ve středu, a to, že další německá mikrobioložka v podstatě potvrdila, že skutečně ten SARS-CoV-2, ten koronavirus, opravdu může pocházet z laboratoře a uvedla tam úplně stejný argument, jako uvedla paní Soňa Peková, a to ten, že v podstatě k takovéto mutaci viru by v přírodě dojít ani nemohlo. Takže je vidět, že ty odborníci, kteří se skutečně tímto zabývají, tak oni nacházejí nezávisle na sobě ta stejná, řekněme, vodítka nebo ty stejné průsečíky, ty stejné body v těch výzkumech, ale já nechci jako spekulovat, jo, protože to, já to nemám rád, já spíš mluvím o věcech, které jsou psané a dané, ale rozhodně tenhle ten stav, který máme teď, nebo ty omezení a tyhle ty různý lockdowny a to, rozhodně to bude ještě pokračovat do roku 2022 a to na základě vyjádření tady toho takzvaného odborníka, poradce Merkelovy vlády, pana Lauterbacha, který to vlastně oznámil včera na Twitteru a tuším, že i média o tom začala psát. Takže tento zdravotní poradce SPD, teďkon myslím, prosím vás, SPD německou sociální demokraty, vládní stranu, tak ten to řekl. Takže tohoto se jen tak skutečně... Jo, a ještě tu máme jednu věc. Zdravím, ještě jsem chtěl pochválit za skvělého hosta. Díky za váš boj, za dobro, CZ, Bohdan ze Slezska. Vidíš, Jani? Bohdan, toho Bohdán nebude, aby Bohdan nezavolal, to je krásný. A nenapsal, jo. Ne, no, je to, no, no. Já jsem rád, že se lidem tenhle ten pořád líbí, protože skutečně teď je to na dlouhou nebo na delší dobu poslední pořad můj s hostem, takže jsem rád, že to má právě takovouhle odezvu. Ale je vidět, že lidé potřebují si vyměňovat názory, poslouchat a ověřovat si to, že nejsem blázen jenom já, co se to děje.
protože to, když to člověk pozoruje jako laik, tak si říká, to přece je blázinec, to, co se tady teďka děje, ten virus teďka, ten Trump, ty podvody tam, podvody u nás, všechna ta hrůza, tak si člověk připadá sám jako blázen. Ne, nejste sami. Protože fakt si připadáš jak opravdu někdy úplně zoufale. Jo? A nejste v tom sami, jsme v tom všichni, takže pojďme se, ty budeš vysílat, povídejte si dál, vysílejme, Jirka Černohorský určitě taky vysílá, prostě musíme to nějak přežít a nějak ve zdraví, myslím hlavně v tom psychickém zdraví, že jo, podržet se, popovídat si, protože ne s každým si o tom člověk může popovídat, některou sousedku to vůbec nezajímá, že jo, takže je potřeba si najít, kteří mají ten stejný názor, vidí to přesně tak, jak to je, černý nad, a nenechají se normálními těmi českými televizemi a českým rozhlasem oblbnout, že těm jde jenom o to nám vnutit svůj levičácký názor. Ale my jsme vychovaný komunismem, takže my svůj názor máme vytvořený svůj a ten si musíme mezi sebou jako utvrzovat. Teda takhle vás chci jenom pozitivně naladit. Pojďme si pořád psát, pořád povídat, sdílet, snažit se, nezůstat v tom sám. No, je pro hodně lidí je tohleto právě těžký. A skutečně já jsem už dostal, nebo jsem se setkal s inform, že tenhle ten stav má trvat až do roku 2025. A ono to tak v podstatě i vyplývá právě z těch materiálů, co já teď konci připravuju. Takže ono tohle to skutečně jen tak neskončí. A jak už psali právě i německý média, tak ani ta vakcína nebude samospásná a už vůbec ne, nebo už vůbec nám nevrátí zpátky ty ústavně daný práva, jo, jako právo shromažďovací, volného pohybu a tak dále, a tak dále. To, co je vlastně teďkon kritizováno. Tudíž toto ještě potrvá a skutečně je jenom na lidech, jakým způsobem se k tomu prostě postaví, protože tady jsou na jedné straně lidé, kteří se tomu by měli asi zřejmě teda určitým způsobem bránit. No a na druhé straně potom politici, kteří by měli otázce nějakým způsobem politicky působit. Takže ty cesty jsou tady dvě a je potřeba obě dvě využít, no, takže uvidíme. Jak to ti malí živnostníci takovou dobu můžou vydržet, musí platit nájem, platí nejenom bytu, ale i za provozov a tak dál. Nevydrží. Zoufalí. Ne, nevydrží, prosím tebe, 167 tisíc podnikatelů vstupuje teď v Německu do insolvence. 167 tisíc, který na dobro zavřeli svoje podniky, svoje provozovny, prostě zkrachovali. A tohleto, to je právě ten účel těch lockdownů a těch omezení a těch, řekněme, kroků vládních, protože tady se plánuje úplně jiný model ekonomiky a tam už se právě s malými podnikateli vůbec nepočítá. Tam se počítá s tím, že pár jich přežije a vydrží, ale ty stejně budou pod absolutním vlivem těch velkých korporací, abych to vysvětlil v krátkosti a zjednodušeně a srozumitelný. Ale jako většina těch podnikatelů, kteří teď zkrachujou a zkrachovali, tak už prostě nebudou mít šanci. Nebudou mít šanci cokoliv znovu otevřít, rozjet, protože prostě ten nový model ekonomický, oni tomu říkají stakeholder economic, ten tohleto ani nedovoluje, ani neumožňuje. Představ, že si všechny své úspory, naděje, a tohleto všechno vložil do něčeho, kdo ti tohle takhle zničí. Prostě to je strašný, to je opravdu, já se nedivím, že lidi páchají sebevraždy.
Tak já jsem třeba viděl video jedné paní, která měla takový malý obchůdek a ona se připojila k těm podnikatelům, kteří po tom 10. lednu, kdy ten lockdown vlastně měl skončit, ale pak byl prodloužený, že jo, tak se připojila k těm podnikatelům, kteří řekli, že 11. otvírají. No a ona skutečně otevřela, ale samozřejmě přišli tam policajti a jako moc se tam s tím nemazlili. Tak ona řekla do toho videa, já prostě už nemám co ztratit. Já nemám tady peníze, od státu nic nedostanu, oni mi sice dají peníze jako náklady, ale já nemám z čeho žít, protože výplatu mi jako podnikateli nebo na živobytí mi jako podnikateli nedají a já prostě pokud přijdu tady o ten krámek, o tu svoji živnost, tak já prostě skončím. Já prostě nebudu mít vůbec žádnej příjem, nic, jo. Takže ono samozřejmě pro tyhle ty lidi je to strašně prostě složitý a jako potom oni musí, že jo, oni když skončí, tak tady v Německu musí jít na tu sociálku, ne, na to Hartz IV a tam jako z toho se vyžít prostě nedá, jo. Ne. Takže jako když mají děti a hypotéky a já nevím co všechno. Takže ono je to opravdu těžký, ale říkám, já toto, ne že já jsem o tom přesvědčený, ale tohle je prostě záměr. Zlikvidovat podnikatele je záměr. A teďka v té Americe ten Biden dělá v podstatě to stejný, protože na TikToku jsem viděla video, jak ten dělník od Pipeline, protože tam to zastavili, že jo, to Kanada do Ameriky, ten gaz a takhle, tak on říkal, co já teďka budu dělat, já jsem si koupil auto, dobře, tak prodám auto, jenomže já nemám na splácení domu. Takže zoufalej, úplně potom se tam chytal jako přes oči. Čili běžte, já ještě vám jednou chci doporučit, běžte na TikTok, tam se dozvíte osudy obyčejných lidí, jako jsme my, ty a já. A otevře vám to, protože to, co se děje tam, to se děje i u nás, čili to je globální, opravdu globální, už to nejde. A Trump byl, někdo to řekl, Trump byl poslední, který se snažil tomuhle zabránit. On byl v Koreji, tam žil si tam s ním, s tím macatým, tamhle tam. Čína ho akceptovala, Čína ho respektovala. A všechno dál dohromady a oni nešli po něm, oni jdou po nás, on to řekl. Čili nebuďme slepí a když nám někdo řekne, že Trump je takovej nebo takovej, tak mu řekni to, nemít Trumpa rád je nesmysl, to je osobní věc, ale on prostě dělal maximum právě proti těmhle těm globalistům, proti těm, co jdou prostě proti lidu a je to Austrálie, Japonsko, teď všude ho podporovali, jo? V Japonsku ho podporovali, všude, Indie ho podporovala, protože všichni věděli, že on bojuje za lidi celého světa. To je neuvěřitelné, jak pomalu se ty karty otvírají. A teprve teď každým dnem si člověk uvědomuje, jaká on byl osobnost, nebo stále je, co všechno on udělal pro celý svět. Jak on, ano, doufám, že to, co on udělal, že ti jeho voliči, že nepovolí a že teda ten movement, to hnutí zůstane při balónu a budou ho driblovat dál, protože takhle to dál opravdu nejde. Ale já nevím, jestli se tomu dá zabránit, ale naděje umírá poslední, takže doufám, že ti jeho pohrobci, jak se říká, že nějak motivoval lidi, otevřel jim oči, i nám v Evropě otevřel oči, mě určitě už dávno, hned jak tam vlez, tak prostě, já nevím. Co jsme se té politice nebo tomu dění začali věnovat, řekněme v tom roce 2015 a tak dále, kdy se začaly opravdu hýbat ledy, tak nám to otevřelo oči z úplně jednoduchého důvodu. On tam prostě začal jít proti těm, kterými jsme kritizovali, to znamená mass media, takže tam to, nám to tam bylo jasný. Bohužel pro lidi, kteří se o politiku nezajímají, tak pro ně byl Trump jenom
kašpárek a prostě narcis, ale nám to bylo prostě... Hele, tuhle tu věc nemůžeš dělat, když bys byl nějaký takovej chudinka. To musí dělat lev a on byl lev a je to lev a musí to být velká osobnost. A Trump si toho moc prožil a postavil toho spoustu na nohy. Takže jako je to osobnost, která má lidi ráda a lidi to cítí, proto ho muselo volit, to muselo být tak 80 milionů lidí ho muselo volit. Ano. Když najednou řekli, že 80 milionů lidí volilo Bidena, tak dlouho počítali, aby to přepočítali. Čili Bidena volilo víc lidí než Obamu a Trumpa dohromady. No tak to je nesmysl prostě. Je. Dobrý, Jani, hele, my musíme končit, mám tady poslední minutku a půl. Já bych sem ti chtěl hrozně moc poděkovat za to, že jsi přijala pozvání do dnešního vysílání. Já myslím, že to bylo velice příjemné, že se to i posluchačům líbilo. A já ti přeju všechno dobrý, držím palce do budoucna, uvidíme, co nám to přinese. Já každopádně ve středu, vážení posluchači, opět zprávy a příští pátek, tedy první díl čtvrté velkého restartu. Takže já se, Jani, s tebou loučím, ještě jednou díky moc a tak, posluchačům přeji pokud možno pěkný a ničím nerušený večer a příjemný poslech u dalšího vysílání. A zůstaňme ve spojení. No. Tak, to je nejdůležitější. Všichni zůstáváme ve spojení, protože ten sociální distanc ještě nějak potrvá. Tak jo, takže Jani, díky moc, hele, měj se krásně, vážení posluchači, mějte se krásně a všem přeju krát příjemnou dobrou noc.